Toto je starší video, které jsme točili s Mislavem Zeleným a Tapanou na jednu webkameru a ještě skutečně u mě na Houseboatu v Praze. Přijde mi, že tady Atapana říká věci, které by neměly zapadnout, a proto jsem toto video, tento rozhovor dával mezi všechna ostatní. Moje první otázka tehdy zněla: Atapano, co tě nejvíc naštve? Když vidím, jak jako ta Evropa, protože to je obecně vlastně, celá ta naše západní civilizace se žene prostě, jak říkám, někam jinam, než kam se ženou ty amazonští indiáni, když neženou nikam, že jo, se neženou nikam. A proto je tam klid, pohoda a užívají ten život. Podle nás ten život je chudej, bídný, protože nic nemají, že jo, ale jsou obrovsky šťastní, že jo, protože mají co jíst, mají co pít, mají tam spoustu ženských, že jo, mají spoustu slavností, aktivit, že jo, jsou zdraví, že jo, nemaroděj. Jo, všechno je bio, ale jako opravdu bio, tisíce let bio, to není žádný podvod, všechno je transparentní, žádný podraz, jako samozřejmě tam se pomlátí, že jo, pozabíjí, jo, ale všechno je to jako transparentní, není to, není v tom žádný podvod, žádná šalba, žádný klam, že jo, což u nás bohužel, na co se šáhne, tak jsou v tom nějaký zájmy a šalby a klamy a jak jeden druhýmu obrat, že jo. Tak proto já jsem si do nich zamiloval už 45 let, že jo, protože vidím, že jsou opravdu čistí lidé, když se mi lidé vysmívají, že to, že barvím na růžovo a tak jako vypadá to tak, že na růžovo, ale nepopírám, že mám rád, že jo, že mám rád. A že v nich vidím jako takový semeno do budoucnosti, kdybychom my vyhynuli tady v té západní civilizaci, tak tam je semeno třeba ty další existence lidský. Jo? Já když jsem točil s Thorem Heyerdahlem, tak on právě říkal, že nikdy žádná civilizace ještě nepřišla na to, jak přežít svůj vlastní konec. Každá civilizace narostla, skolabovala a skončila. A že když skončí ta naše globální civilizace, jestli prostě my globálně nevymyslíme, jak fungovat, tak právě přesně indiáni hluboko v pralesích, ti, co žijí někde na pouštích, někde v močálech, to bude základ potom budoucí další lidské civilizace. To já říkám už spoustu let, že jo, protože to vidím. Já to vidím, že jako to jsou nádherní lidé, že jo, jsou nádherní lidé a byl bych rád, kdyby tací v tom budoucnu žili, že jo. A přesně tak, to buď jsou někde v bažinách tamhle, nebo v Papuji zahrabaný v lese, nebo jako na Kalahári, kdekoliv, že jo. Podle našich měřícek jsou chudí, jsou chudí materiálně, ale ne duchem, že jo, přesně, to je přesně naopak, že jo. A právě ta duchovní síla, že jo, kterou my neumíme ohodnotit, protože jako racionálové všechno počítáme a to se počítat nedá prostě, no tak nás to nezajímá, že jo. A to se nedá počítat, ale faktem je, že já za ta léta čím dál tím víc, když samozřejmě jsem byl vychován jako každý racionálními školami a poučkami, tak čím dál tím víc se ze mě stává příznivec nebo iracionál. Čím dál tím víc takže iracionál. Takže jsi víc Atapanou a méně Mislavem Zeleným, řečeno z těch kořenů. Řečeno. Samozřejmě tady ne, tady to nejde, že jo, tady to nejde, ale mým duchem, tím, jak co cítím, jsem spíš Atapanou, jo, co se snažím věřit, když tady musím přežívat jako zase hektickým způsobem života, tak jak si to tady představujeme, ale faktem, že já se tam těším už ne na žádné antropologické výzkumy, ale vysloveně si tam jezdím odpočinout a jezdím si tam užít ten den, těch pár měsíců nebo týdnů. A je to něco o tom, jak v pojízdeří říkají, přijďte pobejt. Pobejt a jen tak prostě pobejt, jo? Bez žádného úmyslu, zámyslu, vedlejšího, a protože my máme pořád ty zájmy, že jo? Pořád ty interesy, celý ten, ta naše civilizace, pořád hledáme zdroje někde teďko hlavně, že jo? A pořád
se o něco zajímáme a něco dobýváme. Jo. Proto já jako to dobývání už nemám vůbec rád, protože bych rád jim zanechal, ať mají nějaká svoje tajemství, ať prostě si žijí, pokud možno bez nás, jo, a protože jsou spokojeni. Jo. Ty máš procestovaný Ekvádor a Brazílii hodně, Kolumbii samozřejmě taky. Tak Kolumbii samozřejmě to mám velice, tak já to mám od Mexika, že jo, ale jako čemu jsem se věnil, jsou amazonský státy, to znamená Peru, že jo, to mám totálně proježděný, že jo, Ekvádor totálně, Brazílii prakticky taky, když v té velikosti to nejde, že jo, samozřejmě, že jo, Venezuelu, že jo, to jsou ty moje čtyři základní stacionární pobyty, na kterých já jsem teďko, mě vyšla ta nová kniha, že jo, ty veselý tropy Amazonie, kdy jako jsem tam dal vlastně výsledky těch mých bádání za 40 let, to znamená deníky, všechny moje deníky. Samozřejmě nevešlo si tam všechno, ale ten základ se tam vešel, tak jsem vůbec rád, že jsem se konečně k tomu odhodlal, abych ty deníky zpracoval. A navíc opravdu jsem rád, že cestou toho internetu se vybralo asi 150 tisíc, že ta kniha je i svým vzhledem, dá se říct, taková reprezentativní, veliká. Tak já bych řekl, že to je i takové tvé opus magnum. Je to takové opus magnum, kde vlastně je tam 350 fotek jako barevný černobílech. Jo, takže jinak bych je těžko někde uplacíroval, jako kdyby mě vydali, jako původně chtěli prostě nějakou knížečku s nějakýma fotkama, pár, tak jako by to nebylo vodno. Takže to jsem rád, že to se podařilo, že i kamarádi tam vložili, že jo, Jarda Dušek tam vložili 30 tisíc, ještě jeden můj kamarád 20, takže jsme dali dohromady 200 tisíc. A takže jako musím říct, že mám z toho radost, no. Tady ta fotka za námi, tu fotil Vašek Šilha, který jezdí právě do Ekvádoru za kmenem Huaorani, jestli je správně čtu. Si, senor. A vypadá velmi neuvěřitelný příběh, že část tohoto kmene chce ze sebe udělat turistické místo, protože to považují za pravděpodobnější naději na přežití, než kdyby zůstali stranou a prostě vyzabíjeli je těžaři. No tak to je to území, oni si jim říká, běložsky se jim říká Aukaz, že jo, ty varaony jsou na pravém toku řeky Napo, že jo, kudy jsem před lety a nedávno taky sjížděl, takže to je oblast donedávna opravdu velice stranou a před rokem, já nevím, před 20-30 lety tam vzniklo velký národní park, že jo, a Yasuni, že jo, to je opravdu světově profláknutý území, vlastně na hranicích s Peru, čili opravdu velice marginální a z toho důvodu tam se zjistily opravdu taková diversifikace, jaká na jednom kilometru není ani v brazilské Amazonii. Že jo. Obrovské množství rostlin, živočichů, endemitu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Že jo. No a samozřejmě se tam našla nafta, pochopitelně, že jo, takže Korea jako když jsem tam byl před 5 lety, jako prohlásil v OSN, že dá nabídku světu, ať dají nějaký balík několik bilionů dolarů a že tím pádem to tam nechá ležet a že jako nebude tou naftou to ničit. No a samozřejmě pak za pár let se vybralo šíleně málo, že jo. Takže prohlásil o světu, že je farizejský a že chce chránit přírodu a nechrání a takže zahajuje těžbu, že jo. No, takže jako by to byla obrovská katastrofa, ale díky tomu, že opravdu je to tak vzdálený a tak marginální a tak složitý, tak zatím to padlo údajně, protože technicky zatím je to těžko zvládnutelné. Takže Yasuni tedy dál tedy existuje, že jo, ale otázka je vždycky na jak dlouho a to je v celé Amazonii, všechno je na jak dlouho, že jo. To je ta moje oblast toho Alto Xingu, to je taky. To má, jak všude říkám, privilegovaný práva ty indiáni tam, že žijou si opravdu fantasticky, výborně, že jo.
Navíc ještě ten stát do nich dává peníze, jo, takže už tam mají artéský studně a už mají mobily a mají to dobře. Terénní motorky. Nebylo by lepší, kdyby naopak úplně nechali ale být. Ano, no, je... sam, jo, ale to prostě už nejde. No, je, ano, pak jsou tam skupiny na pomezí mezi Peru a Brazílii, které jsou vysloveně takzvaný zóna, jak se tomu říkají, nulový kontakt. Jo. Mm-hmm. To tam je. Ale tady už to k Xingu, ty kontakty byly už od roku 63, že jo. Kdy tam byl od roku 43, když tam přišel Orlando Villas-Boas a vlastně zahájil tu slavnou cestu do Nitra Brazílie, na jehož konci se postavila Brazília, že jo. A on v roce 61 založil Národní park Xingu, že jo. Takže tam vlastně vzniklo obrovské území, třeba 30 čtverečních kilometrů pro asi 10 nebo 12 etnik. Říkáme i obecně kšinguští indiáni, kteří jsou kulturně stejní, i když jazykově, lingvisticky jsou úplně rozdílní. Je to taková dost anomálie v brazilské Amazonii, která je většinou osídlena vždycky v určitá území, určitou jazykovou skupinou. Takže a je to kultura, která je ta xinguská kulturně velice bohatá, folklorně bohatá, hudebně, namalování těl, že jo, i po té duchovní stránce a tak dále. Takže jako zde vznikl ten národní park, který nějakým způsobem tedy ochraňoval, řekněme. A v poslední době brazilská vláda se rozhodla, že tam nesmí vůbec nikdo. Ani odborníci, ani žurnalisti, ani novináři, s čímž já souhlasím. Samozřejmě, nicméně to postihlo i mě, že mi tam taky zakázali vstup teďko před tím rokem. Mm-hmm. I když jsem říkal, že tam nejdu dělat žádný výzkumy nebo vůbec žádný biznis nebo něco, že tam jedu navštívit svoje adoptivní rodiče, že jo? Což jako zase mi bylo naznačeno i tady na vyslanectví, že jako hold ta instituce, to je FUNAI, která to tam všechno řídí, tak ta je prolezala korupcí, nesmírnou korupcí, že jo? Takže jako mají z toho velký biznis, že jo? Jako se začala stavit velikánská přehrada, že jo? Na Xingu, že jo? Před 26 lety, když jsem byl v Altamíře, jo? Tam bylo setkání brazilských indiánů, šamanů a přijeli tam podpořit i z Aljašky a z celé Ameriky a tenkrát dá se říct, že indiáni zvítězili a ta stavba se zarazila. Za 26 let už se staví, že jo. Ale tím, že jako celá řada těch náčelníků byla vysloveně podplacena, že jo. Mm-hmm. A jako bohužel, jako oni v tomhletom, jak se říká, jsou jako děti, neznají ty šachy, neznají ty šarády, které prostě naše civilizace, naše ekonomika umí, aby zvládla to, co potřebuje. Takže samozřejmě nejlepší by bylo, nejlepší říkám, vykašlat se na ně. Nepomáhá, ani jim nepomáhá, protože pomáhání je hluboký nesmysl. Ale oni si ví rady už dlouho, kolik tisíc let tam takovéto etnikum existuje? Dá se to odhadnout, jak dlouho oni vlastně souvisle? 4 tisíce let. A v Amazonii jsou 4 tisíce let. Mm-hmm. Jo, to je už archeologické zjištění, blablabla. Bla, bla. Samozřejmě někteří se posouvali trošičku, jo, ale obecně dá se říct v té oblasti těch deštných lesů, kdy vznikla ta kultura vlastně deštných lesů, tak vlastně je 4 tisíce let. Čili 4 tisíce let oni v uvozovkách zkoumají tu přírodu, žijí s ní, poznávají rostlinstvo, živočišstvo, poznávají toky, poznávají vesmír z pohledu ze země. Jo. Čili jako oni se neposunuli nikam dál nebo nemigrovali, ale za to tím víc se soustředili na to své území, které opravdu poznali, hluboce poznali. Že jo. V tom je jejich síla, jo, v tom je jejich obrovská síla. Takže já je obdivuji nejenom teda pro ty znalosti, ale pro to propojení s tou přírodou, o tom, jak přežít zde, tak, aby všichni byli spokojeni. Mm-hmm. Jak ty zvířata, tak ty rostliny, tak ty řeky, tak ten vzduch, tak oni, že jo.
je to tajemství v tom nehromadit majetek? No tak samozřejmě, to je úplně priorní, pochopitelně. Oni, jak já říkám, někde nic nemají a nic nechtějí mít, jo. Jednoduše řečeno, no, tak mají tu chalupu, že mají společnou, mají nějaký ty zbraně a to je všechno. A nemají ten tah na tu branku, prostě hromadí, protože zaprvé se tam hromadit nic nedá, jídlo se hromadit nedá, to se zkazí, že jo. A další nějaké technické, tak samozřejmě teď už tam ty technické věci mají, ale nevidím v tom jako tu snahu, jako to hromadění, že jo. Oni prostě nemají ve svých genech, nemají to ve svých genech, jo. Jestli to mám nebo nemám, je mu to úplně jedno, že jo. Jo, já si pamatuju velice dobře, teď jsem si vzpomněl krásnou historku o Eséchu, kde jsem žil nejdýl, jsem žil přes sedm měsíců na řece Palmarejal, což je trojmezí mezi Peru, Brazílií a Bolívií u Indiánu Eséche. A samozřejmě taky už jako Puerto Maldonado, že jo, několik hodin, tak tam zajeli, prodali tam kůže jaguára, že jo. No a ten jeden bokoko, taky někde z kůží jaguára, to dlouho už trvá, to trvá třeba už měsíc než chytne jaguára, to už taky, už jich taky moc není. No a odjel do Puerto Maldonado, tam prodal to a něco si koupil, nevím co, a najednou jednu noc slyším šílenou muziku, metalovou, jak řádí prostě z jeho baráku, z jeho chalupy, že jo, tak se tam všichni stáli, zvědaví, já jsou zvědaví, jak jsem taky přijel, no a on si koupil obrovský takový ten takovou tu mašinu, že jo, na hraní kazeťáky, tenkrát to bylo v roce 73, že jo, prostě takovou nějakou bednu, že jo, a teď to jelo několik dní, jelo to za ta kůže jaguára, že jo, prostě hrála. No a samozřejmě za pár dní baterky se vylily, pochopitelně, konec. A teďko chvíli na to ten bokoko koukal, pak to vzal, šel k řece, taky to tam celý hodil. A tím to skončilo. Jako nemají k tomu žádný vztah prostě, jako on nevidí zatím ten vývoj těch tisíc let, jak jsme, než jsme se dostali k tomuhle tomu, aby jsme to vyrobili. On to nevidí, prostě je to kůže jaguára, byl, nebyl, konec. Jo? Čili takovýhle oni mají vztah k té naší technice. Že jo? Takže jako důležitý je pro ně to úplně cítím, jako se sebrat a jít do pralesa. To je pro ně priorita. Jít do džungly a tam se procházet, lítat, běhat, popřípadně něco ulovit. Že jo? Ale ten styk s tou přírodou, to je pro ně primordiální. Je to i o schopnosti opouštět jak věci, tak lidi? Říct si to už zjevně je to minulost, tak je to pryč. A tak netrápí se ten zase evropský sentiment, kdyby bychom tehdy udělali něco jiného, něco, a do dneška mě mrzí, jistě, že jsem tehdy neudělal. Jistě, jako. Absolutně to nemají. Nemají. Nemají, jo, vůbec ne. A jako s tím opuštěním toho jednotlivce, či otázka života a smrti, to velice souvisí, jako to velice souvisí, že protože oni zase na tu smrt, že jo, no tak... Tak oni smrt berou, pokud vím, jakože zase my hrajeme hru na to, že smrt jako není. U nich my hrajou, umíráme stranou, ano, mimo, my, ano, smrt neexistuje. Přesně tak, pro ně existuje, pro ně je součást života, ale ona není něco jiný, ona je součást života, ona je vyvrcholení. Ona je vlastně vyvrcholením života, to je to. To je prostě, a ten pohřeb, to je nejkrásnější a největší slavnost, jo, protože to je přechod někam. Oni vidí kam, že jo, my nevíme kam, tak proto se děsíme, že oni se neděsí. Oni od 5 let jsou připravovaní na smrt, že jo. Oni, můj šaman od Kofánu Mašakory mi to vysvětloval, že jo, jak jim dává ty halucinogenní drogy, to jaché, že jo, postupně je připravuje na poznávání jejich nevědomí toho jiného světa, že jo, ty obrazce se tam prolínají a pak vystupují z oblaku obrovští jaguáři a anokondi, jako oni se musí zápasit, musí bojovat, jako ten šaman s ním neustále komunikuje, že jo. Jo, to je komunikace. A pomáhá mu a říká mu, kde je dobro, kde je zlo, kde jsou nemoci, kde jsou nepřátelé, co má dělat. Jo. No a také stoupá v tom poznávání toho nevědomí a toho jiného dalšího světa až k nejvyššímu poznání. A to je poznání vlastní smrti. Že jo.
Čili každý Indián, než se stane dospělý, musí projít poznání vlastní smrti a šaman ho pak z té smrti vyvolává zpět. Samozřejmě někdy se to nepodaří, ale tak to je. Když někdo zemře, prostě tak to je. Někdo se tomu nepříčí. A taky ten šaman tam, když už někoho léčí, tak neléčí za každou cenu. Prostě už nemůže, tak zemře. Konec. Takový moje oblíbený téma je absence rituálů v západním světě. Jak nám to chybí. Jako jak velcí politici nikdy neprošli rituálem, nikdo jim nikdy neřekl, teď si dospělý muž, teď si chlap, teď přijmi zodpovědnost za svět a teď se podle toho chovej. A oni se tím pádem furt chovají jako kluci, mnohdy, ne všichni samozřejmě. A přijde mně, že prostě rituály, samozřejmě tím nemyslím, že bychom tady někde v parcích měli skákat uvázaní na liáně a podobně, ale že prostě i věci, které tady ještě ve středověku nějakými instituty společenskými fungovaly, takže teďka je moderní, aby nebyly. I nad Vánocemi se ofrňujeme, jak jsou prostě hloupí a taky v co teda se vyvinuli. Ale rituály v životě těch Indiánů jsou dost klíčové. Přerod chlapce v muže. No, byl jsi nejenom, u toho určitě. Někdy viděl jsi to? Nejenom to. Těch rituálů je tam celá řada. Těch obřadů je tam celá řada vlastně. Tam je samozřejmě největším rituálem, ještě větším než iniciace, je právě pohřeb. To je zajímavé. Ten pohřeb je ještě větší než iniciace. Ale je to otázka pochopení, jak bude fungovat rodina, pochopení, jak bude fungovat ten kmen. Že jo? To je všechno, kdy on postupuje zase v tom, v té gramotnosti, oni mají svoji vlastní gramotnost, ne, že by museli umět číst a psát, že jo. Se mě někdy ptá, jestli jsou gramotní, já říkám, oni jsou, mají vlastní gramotnost, že jo. Tak ten šaman je postupem těch 10 let, je vychovává vlastně, oni procházejí celou řadou obřadů a rituálů. Jo, celou cestou, celou řadou obřadů. A samozřejmě ta výchova na nějakého jiného šamana, tam má těch obřadů a těch rituálů ještě mnohem víc. Je to vlastně rituál, to je to, co je obraz jejich mytologie. Jo. Mytologie a rituál, to jsou dvě věci, které souvisejí. Že jo. A právě poznání jejich mytologie, to je vlastně poznání jejich historie, jejich dějin. Jenže my nejsme schopni tu mytologii číst, abychom ji rozuměli. Pro nás jsou to bajky, legendy, báje, ale oni v tom vidí vlastně tu realitu. To, co my nemůžeme vidět, protože my neznáme všechny reálie. Jenom ten obrovský slavný antropolog, kterého já, je to můj velký oblíbenec, Claude Lévi-Strauss, ve svých mytologikách, tam právě rozebral, vlastně dešifroval ty mytologie, ty mýty, že jo, kdy vlastně tím, že žil taky mnoho let v Amazonii a zná ty reálie, kdy viděl symboly, co jaké zvíře, jaký je symbol čeho, jaká kytka je symbol čeho, jaké hvězdy, to všechno se musí znát, jsou obrovské znalosti, aby člověk potom pochopil, o co jde, že jo. Takže tam těch obřadů a rituálů je celá spousta a vlastně ten život je naplněn tím, že jo? Naplněn. Různé tance, slavnosti, to jsou ty obřady. Mě teď napadlo v souvislosti s podobenstvími a s významy všeho, ty se jmenují zelený a Indiáni pro zelenou jasně, mají mnoho různých ano. slov a i Atapana je, myslím, zelený jasně, list nebo ano, něco takového. Jasně, tak jako to fungovalo jsou, to nějak, že to se jsou, ptali, jak jsou, se jako jmenuješ a ty jsi jim to říkal? To jsou, hele, jak ti říkám, jak člověk čím dál tím vícem iracionálním, tak vlastně tohleto mi došlo až po 20 letech, že vlastně jako to jsou takzvaná znamení. Jo. My procházíme svým životem a často dostaneme nějaké znamení. Nevím ani od koho, nebo od přírody, nebo od Boha, nebo od tvůrce, nebo od přátel. Ale my na ty znamení nevěříme, protože si říkáme, že to jsou nesmysly. Že jo. Ta znamení jsou taky třeba takový, když někdo někam jde a najednou jakýsi vnitřní hlas nebo něco mu řekne, hele, bacha, nechoď tam, něco se stane, jo. Tak jako mávneme rukou, řekneme blbost, jo, kravina. Jenže jako já začínám na ty věření, jako na spoustu věcí, předtuchy a podobně věřit, protože jsem iracionálem. A vlastně i to moje jméno
jakoby mě předurčilo, kdybych to přehnal, protože oni taky uznávají předurčení, že jo? Mm-hmm. Jako kdyby mě k tomu předurčilo, protože to jméno, ta barva tam zahrála velice u nich. No, oni se vždycky ptají, jak se člověk jmenuje, protože jméno je důležité pro ně. Mm-hmm. Jakou mám rodinu a kolik mám dětí. Samozřejmě počet dvě moc neuchvátil, že jo, to jako ne, ale to jméno jim připadlo velice pěkné, protože pro ně je to barva velice pozitivní, že jo. Oni rozeznávají, říká se, 18, 19, 20 druhů barev, které umí označit jedním jménem, že jo, ne popisným, opisným, že jo. Takže, no protože v tom žijí, že jo, ta džungle, to je souhra těch barev zelených, takže to je pro ně velice pozitivní, takže i tím byli nadšeni a proto jsem dostal i to jméno Atapana, což je zelený list určitého druhu palmy, že jo. Mm-hmm. Takže ty jména jsou důležitý, ty jména taky tam hrají roli, taky oni se tam dědí nebo získávají, jo. Je to, my dostaneme občanku, že jo, a jsme dospělí, že jo, to je celý rituál vlastně, že jo, a jméno zdědíme a ani si ho moc třeba někdy neceníme nebo nesnažíme se ho nějak podpořit, jo, čili to jsou tam všechny věci, na které my se díváme už z vrchu, protože si myslíme, že to nefunguje, že jo. Drogy, další taková věc, hodně reinterpretovaná západním světem. U nás to je být v rauši, popsat si jako ten úlet. Jako jaký no, to je. No. U nich hraje obrovskou roli kontext. Kudy tam a kudy od tam a zpátky. Tak to je moje oblíbené téma, že jo? Přednášek, kdy prostě jako pravé místo drog, to, a to pravé místo drog existuje, protože ty drogy tady jsou a tím pádem mají svoje místo. Jako všechno na světě má místo, jako komár má místo a pavouk, všechno má svoje místo. Taky ty drogy mají svoje místo a Indiáni samozřejmě poznali tu cenu a důvod existence těch drog, ale pro ně to absolutně nemá s tím rauše nebo dostat se do jejich vůbec nic společného. Jo. My všechny drogy, pozor, včetně tabáku, tabák to je to samý, to je stejná droga, že jo. My ji bereme jako požitek, protože my jsme požitkáři. My nechceme od toho víc, protože navíc my nemáme, že jo. Takže my chceme si prostě užívat, že jo. Indián ne. Indián má všechny tyhle ty věci, mají svůj význam a výrazný význam, a který sehrává v jejich spirituálním světě. Halucinogenní drogy u jeho amerických indiánů je součást cesty poznání. Že jo? Vysloveně šaman je používá právě k pochopení jiného světa. To je to, jak jsem říkal, to je Mašekor, jak mi vysvětloval, že jo? I poznání vlastní smrti pomocí těchto halucinogenních drog. Jo? Čili to vůbec nemá s raušem nic společného, že vůbec ne. A posledně, když šaman se potřebuje dostat do tranzu, tak používá nejenom ta halucinogenní drogu, ale používá tanec, rytmus, zpěv, hudbu, že jo, bubínky, že jo, hřechtačky a tak dále, pohyb a tak dále, aby se dostal do tranzu, do určitého stavu, v kterém pak může nějakým způsobem tedy stav mimovědomí, to jsou ty mimovědomé vztahy, že jo, kdy může prohlédnout, může něco vidět, může magickým letem oblétat celý svět a tak dále. Takže ty drogy pro ně jsou součástí duchovního světa. Ten tabák, jako to nemůže tam, si myslím, že Indiáni všichni kouří, no tak teď už taky bohužel, ale dřív, nebo když jsem byl u Javalapitiu, nebo i teďko, tak tam kouří, nebo může kouřit jenom šamán, ani náčelník, ne, ani ho to, jsem se ptal Aritany, on říkal, no já nekouřím, no jeho to ani nenapadne, protože to je posvátná věc, jsou posvátné věci, s kterými umí zacházet ten šamán, protože ten ví, kdy to má kouřit, kdy nemá kouřit, protože to, když kouřím, vlastně já vypouštím kouř a vlastně je to součást obětí. Že jo? To jako, když se dělali oběti, když se zapalovali zvířata a pálili se, tak ten kouř stoupal a to bylo to propojení s tím horním světem. Že jo? Čili on vykuřuje, fouká ten dým nahoru do všech světových stran a stává se součástí toho kosmu. Že jo? Čili ten kouř vždycky hrál určitou zvláštní roli, nebo
při setkání významných představitelů různých indiánských kmenů, nebo u severoamerických indiánů ten kalumet byl jako součást určitého pasaportu, kdy on mohl s ním procházet, že jo. Uzavírali se na základě kouření, se uzavírali dohody, že jo. Vždycky to mělo velikou spirituální hodnotu, že jo. Ty jsi zmínil to setkání těch významných mužů. Tento rozhovor točíme den po volbách. Jak to je s autoritami u jihoamerických indiánů s volbami? Tedy tebe budem poslouchat, ty nás veď. Ano, tak jako to je také mé oblíbené téma. A jak říkám, je to tam tak transparentní, že já jsem volby přímo nezažil, ale vyprávěl mi o nich Aritana, který, když jsem tam přijel poprvé, tak už byl náčelníkem 5 let, takže on prošel těmi volbami. Ano, tam jsou volby, které já považuji opravdu za demokratické volby. To jsou čistá demokracie, která nemůže v západním světě nemůže existovat, to prostě nejde. Zaprvé nás hodně, představí nám nějaký panáky a z nějakých panáků si nějakýho panáka vybereme. Že jo, to je všechno, jak říkám, klam a šalba. Že jo. Tam jako oni si musí vybrat totiž toho nejlepšího, protože to je otázka přežití. Že jo. Mm-hmm. Tam jako když si zvolí blbýho náčelníka, no, tak ten postaví blbě chalupy, přijde záplava a je konec. Jo, čili ten náčelník musí být absolutně nejlepší po spirituální stránce, po fyzické stránce a po sexuální stránce. Prostě musí absolutně být opravdu nejlepší z nich, musí vyhrát u Javalapitiu nebo u Kšingunský indianu, vyhrát zápasy Huka Huka, který ukážou, že je silný, protože i ta síla je nutná k přežití, aby on přežil a tím, že je silný duševně, duchovně i fyzicky, může je vést a má charisma. A takovýho člověka oni zvolej, ale že by Aritana šel do voleb s tím, že by se tlouk v prsa a vykřikoval by, co všechno umí, co všechno dokáže, co všechno pro ně udělá, to absolutně ne. Že jo? On to nepotřebuje, protože oni ho tam všichni znají. Oni vědí. Jo, tam jí bylo při těch volbách, tam bylo necelých 200, tak oni se znají, jak říkám, od mateřské školky. Čili vědí, kde je slabý, kde je silný, kde je schopný. Že jo? A pak ještě i tak musí vyhrát ty zápasy. To musí. Má určitou predispozici, že jeho otec byl náčelníkem. To je určitá a jeho predispozice. On musí do té soutěže stejně. Jo. Takže tam opravdu ten náčelník je nejschopnější. A když začne dělat chyby, je okamžitě odvolaný. Mm-hmm. Jo, to jako... A to se jde se rada starších a řeknou, rada kámo, starších jde no, a zvolíme zase dalšího, máme zápas Huka a zvolí dalšího. A on tím pádem není zavržen, protože zase tolik chyb neudělal a přechází, řekneme, do institutu stařešinů a k němu se chodí třeba ty budoucí náčelníci taky radit a ptát. Že jo. Čili je to tam jako velice přirozený. Mě to napadlo už v průběhu té debaty, já se zeptám, proč tam nezůstaneš? No to je taky velice častá otázka. Máš pocit úkolu tady, je to že je potřeba tady dokončit nějakou přesně, práci. Tak, přesně tak. Jo. Jako zaprvé jsem Čech. Jo. Zaprvé jsem Čech, jsem vlastenec a těžko bych zradil, jako by ten indián by taky nezradil a odešel bych. Jo. Čili já jako žiju na dvou židlích, což je někdy komplikovaný, ale já už jsem si zvykl a já považuji za nutný sem s těmito vědomosti přicházet a tady rozsévat to sémě o tom, jak ta naše civilizace kam kráčí a že tady je také jiná pravda. Já tomu říkám, že oni mají svoji pravdu, my máme svoji pravdu, jenže myslíme, že ta naše je ta správná a že ji musíme rozšiřovat do celého světa, jako chceme rozšiřovat demokracii, chceme rozšiřovat takzvaný lidský práva, chceme rozšiřovat prostě naše názory na všechno a to si myslíme, že je správný. Že jo? A já říkám, že to třeba správný není, třeba, že oni mají svoji pravdu a ta jejich pravda, říkám, je přirozenější než tě naše. Ty jsi takový misionář. Naopak.
jak vždycky jezdili bílí misionáři k ním a nutili jim třeba křesťanství nebo cokoliv jiného, tak ty jezdíš sem a nám nutíš, ne, nenutíš, já nabízíš. Já nabízím a jako někdy se to setkává s nevolí, ale můžu říct, že převážně a hodně mladých lidí ti řeknu, prosím tebe, že začínají hledat takzvanou alternativu. Jo? Protože vědí, že už jako ta naše ekonomika nemůže pořád růst do nebes. Že? To jako, musí to mít někde nějaký konec, anebo ten konec bude děsný a nikdo neví jaký. Takže řada lidí a těch mladých, anebo i jsem měl taky přednášky pro významný podnikatele, kteří taky už jsou chytří, taky vědí, že jako co dál, že jo, jo? A já jim říkám, no chybí vážení třeba v té naší společnosti rovnováha mezi spirituálním světem a materiálním světem. Musí být rovnováha, aby to fungovalo, že jo? A ta je zanedbaná, že jo. Takže řada mých známých i moje děti prostě opouští třeba velký města, že jo. Čili trend se obrací, když před lety naopak se vylidňovaly vesnice a teď se začínají zalidňovat, že jo? Kdy ty lidi se vrací jakoby k těm, nechci říct, k těm kořenům, jako k té půdě, kdybych to také přehnal, protože málo platný, je to symbolika, ale je to ono, jo? Prostě návrat, jako nechci říct přímo k selskému životu, jo? Ale řada mých známých pak tam má nějaký zvířátka, že jo? Má tam to a ty děti v tom rostou, už mají ten vztah, jo? Jo? Čili to je velice pozitivní tohleto a to já strašně podporuju, že jo? A jako jednou jsem měl přednášku v Ostravě a od 6 hodin jsme se bavili až do 3 do rána, přijeli tam i z Brna a stanovali kolem a bavili jsme a jako co máme dělat, já si říkám, no tak jako nepropadat vlastně těm všem lákadlům kolem nás, nepropadat těm šíleným reklamám, který nás nutí do neustálého toho cyklu, jo, jako kupovat každou hovadinu, každou kravinu, že jo, aby jsme prostě jako ta myš v tom kole, jak také pořád šlape, aby jsme pořád šlapali rychlejc a rychlejc. Jo, to je to na nás, ten trh prostě chce, aby jsme jako všechno to urychlovali, všechno se zrychluje, tak to nás, tak ne. Naopak zpomalit tempo vážení. Zpomalit ve všem tempo, že jo? Zpomalit, pobejt, pokecat, jít na vesnici, dívat se, jak hezky kvetou stromy, že jo? Jak žijou zvířátka, že jo? A jako, a třeba i třídit odpad pochopitelně a nekupovat každou kravinu, že jo? Říkám, jo, jsou to věci, a být skromnější, být skromnější, nemusí mít 10 svetrů, stačí mi jeden, jo? Jo, nezatěžovat tu země kouli prostě, nezatěžovat šíleným odpadem a těma našema nesmyslama, které kolem sebe tedy vytváříme. Čili sklidnit se a jezdit do přírody a vidět, že tam jsou ty základní zákony, totiž vychází odtamtud jsme vyšli i my, že jo. Ať už ten začátek je bran jakkoliv, že jo, tak i ty stvořitelé u čingusských indiánů, je tam stvořitel, Bůh stvořitel, ale stvořil je z kmenů stromů, čili zase ta příroda tam hraje roli. Že jo. Někteří vyšli ze zvířat, někteří vyšli z kosmu, že jo, a tak dále. Čili jako já si vždycky rád se to poslouchám a zjišťuji, že opravdu jako tam ta přirozenost je v mnohých ta přirozeně u nás zadupávána, jako třeba tam, jako pojem té smrti, jsme si říkali, jak to brát, jak se nakonec i těšit z toho, že být společné u té smrti, a ne jako toho člověka odložit někam do LDNky a to tam si oni zařídí a já pak podojím na pohřeb, ne. Naopak je krásný být společně, když ten člověk odchází. Že jo? Řada lidí říká, že jsou to i nakonec šťastné okamžiky, ty poslední. Jo. A tohle to bychom měli, neměli bychom se vzájemně mezi sebou opouštět. Že jo. Jo, a říkám, u těch indiánů se člověk může poučit mnohem. Například my se bojíme bolesti, nebo my nechceme, aby jsme trpěli. Že jo. To je další takový fenomén, že jo. Bolest snažit se vytlačit z našeho života. Že jo. Naopak indián, ten trpí, jeho život je
jeho, a bolest je součást jeho života. Protože trpění a bolest tě očišťuje, tě ukazuje, můžeš prohlédnout. Jo? Proto jsou tam ty fyzické zkoušky, proto i ten šaman, ten trpí nejvíc, jo? Ten několikrát musí zemřít, jo? Drásají se ruce, mě taky drásali 20 zubama ryby kačoara, mi rozřezávali ramena, tekla krev, jeho pouštění krve a tak dále. Vypadá to jako všechno děsně, směšně, ne. Má to všechno svůj význam, svůj očistu, že jo. A já si myslím, že bolest bychom neměli zas tak vytěsňovat. Už jenom tu směšnou záležitost, když někoho bolejí zuby, tak si my strašně rádi dáme prostě prášek a ty, tu bolest necítíme, ale necítíme, jestli se nám ten zub ještě dál kazí, anebo už je zdravý. Čili my potlačíme bolest, ale vlastně už se přestáváme vyznávat vlastně, jak to s tím zubem je. Jo? Čili já, pokud můžu, tak já tyhle ty léky neberu a vidím, jestli už mi ta bolest odchází nebo odchází, ten zub se lepší nebo se nelepší. Jo? Ale my jsme strašně rádi, když jsme takzvaně komfortní ve všem. Jo? Taky takový slovo, buďme komfortní, vezmeme si prášek a je to vyřešeno. Jo? Takže já jsem taky proti tomu, já jsem vůbec braní proti prášku, protože a proti antibiotikům vůbec, protože to je šílený tlak na lidi, jako nás to zahlcuje chemii, že jo, antibiotikem. A říkám, že ten náš genofon se ničí, likviduje. A proto říkám, jako, že lékař je největší zlo lidstva, ale největší přítel člověka. Kdo jako nepochopí ten rozdíl, tak mě asi štvou v novinách, že jo. Ale právě, že opravdu ten lékař musí za každou cenu, na to on přísahal, člověka vyléčit a to, že to je za tu každou cenu, tak to je pro to lidstvo špatný, že jo. Ty jsi na začátku říkal, že tam jsou všichni indiáni zdraví, tak oni jsou zdraví, protože ti nemocní umřou. Přesně tak, no jistě. Dobře, a umřou kdy? V dětství. Tam je vysoká dětská úmrtnost, jo. A to je další taková posvátná kráva, jak říkám, že my jako se snažíme dětskou úmrtnost snižovat a prezentujeme to jako za to, jak jsme výborní, jak je ta naše civilizace slavná. A já na druhou stranu to zase tak moc pozitivně nevidím, že jo. A protože tam je obrovská dětská úmrtnost, 30-40%, jo, to je děsivý pro nás. Tam ti slabí prostě nevydrží. A ti, kteří se dožijou těch 14-15 let, tak pak jsou zdraví. A já bych si to ověřil, tak jsem přijel, a nejenom kvůli tomu, já jsem byl zvědavý, jestli tam budou kofáni po 40 letech žít, tak jsem po 40 letech jsem přijel na řeku Aguarico do Ekvádoru. Prosím tě, já jsem po 40 letech se potkal se všema, s kterými já jsem se tam před těmi 40 lety přátel. Všichni tam byli a všichni byli zdraví. Mm-hmm. Jo, ale samozřejmě, to je ten jejich systém, to je přírodní výběr, to je to, co my jako odsuzujeme, že jo, protože už jsme lidi, nejsme zvířata, že jo. Ale oni jsou vychovaní amazonskou přírodou. Oni nejsou vychovaní naší židovsko-judaisticko-křesťanskou civilizací, že jo, která pomáhá, která se snaží, jako aby všichni přežili. Že jo. Oni jsou vychovaní tvrdou amazonskou přírodou. A ta je krutá. Ta je krutá a proto oni, aby přežili, tak se musí také chovat. Tak se musí chovat. Z toho důvodu zase potřebuju hodně ženských, aby měli hodně dětí, protože každá žena má 10-15 porodů, že? A to jsou asi ty cykly, každý mužský musí mít 2-3 manželky nebo ještě někde nějaký milenky, protože ty děti pořád se musí doplňovat, že jo. Takže to je takový cyklus, který mají oni a my to odsuzujeme i zejména z toho, že teď díky tomu materialismu a té ekonomice jsme z velkopočetných rodin přešli na málopočetné rodiny, někdy i nepočetné rodiny, no a tím pádem samozřejmě, když má někdo jedno, dvě děti, tak se snaží, logicky, to chápu,
aby to dítě, aby všichni přežili, že jo. To je jasný. Jo, ale to je právě to nastavení, jo, a potom přežijou i ty, kteří v tom genofondu prostě nesou prostě to ďábelské vejce do té budoucnosti, a proto to lidstvo časem odumře, protože ten genofond bude strašně slabý a pořád budeme muset jíst nějaký prášky, abychom přežili, že jo? Což samozřejmě farmaceutický průmysl tady vítá, ten do nás cpe, jak vidíme, na všech stranách, furt nějaký doplňkový věci, furt do nás něco cpe, jo? A já si vždycky tak zasměl, si říkám, když vláda říká, aby jsme byli zdraví a tohle, to je taky falešný. Teď si představ, kdyby všichni byli zdraví, jak by to dopadlo? No to by byla katastrofa, to by to zkrachovalo, všechno by to zkrachovalo. My musíme být nemocní. My musíme, abychom živili prostě farmaceutický a jiný průmysl a tak dále, tak dále. Jo, je to postavené, a proto říkám, je to všechno postavené na jisté formě šalby a klamu. Jo. Všechno je šalba a klam v té naší společnosti a proto uznávám jejich, protože tam je transparentní, tam je to všechno jasný. Díky moc, hok, není se dodat. Končí ideální nějak debatu, nebo prostě dořečeno a hotovo? Tam to nějak neřeší, tam jako skončí a odejde. Tak neřekne ani děkuji, ani prosím, jo, tam to jsou konvence, které oni neznají, skončí a odchází a tím vidím, že je konec a pak zase přijde a začne, jo. Tam je to strašně neformální, všechno je to tam příjemný a všechno je tam přirozený a nádherný. Tak já nic neříkám, vypnu to a těším se, že si někdy dořekneme. Jsem zvědav, co na tohle budou říkat lidi.